Zdar švijáku! Připravili jsme si pro tebe trénink, kde budeme dělat pouze základní triky a pojedeme způsobem 30-15, což znamená, že budeme 30 sekund skákat a 15 sekund odpočívat. Celkem pojedeme 8 triků, což znamená 8 kol a mezi každým tímto trikem bude 15-sekundová pauza. Celkem pojedeme 3 velké série a mezi každou sérií bude následovat minutová pauza. Ten, kdo už se na naše workouty díval, tak ví, že jsou zde perfektně dodrženy časy a je to sestříhané s brutální hudbou, takže jestli chceš, tak si zajdi teď hned pro švihadlo a můžeš začít cvičit se mnou. Dost kesu, jdeme na to! Yeah.
brought me alive. Though we're all like monsters playing with the monsters. They brought me alive, but got no alibi.
Švihláci, díky, že jste si zamakali se mnou. Jestli se vám video líbilo, tak dejte like. Jestli vám nelíbilo, tak dejte dislike. Můžete samozřejmě odebírat. A mějte se všichni dobře. Čau.